Tak já mám radost, že dnešní nabídku k povídání o sebeřízeném vzdělávání přijal Jakub Kuba Václavovič. Já vlastně zbytek toho sebeurčování asi nechám na tobě. Jestli bys mi mohl říct, kdo seš, z čeho vycházíš, jaký jsou tvoje východiska pro sebeřízení vzdělávání. Mám tím teď na mysli nějaký třeba životní zvraty, tvoje dětství, tvoji školu, co tě vedlo k tomu, že ti sebeřízení vzdělávání dává smysl a co to pro tebe znamená? Tak jak jsi řekla, jmenuji se Jakub Václavovič a aktuálně pracuji v Donum Felix 4. rokem. A co se týče cesty k sebeřízenému vzdělávání, tak vlastně nejsilněji tam vnímám a svoje středoškolská léta. Když jsem si snad někdy asi ve třeťáku uvědomil, že to, co dělám, vlastně nemá moc smysl. Že ten objem učiva, který tam jako předkládám, mi jako vlastně nevím, proč se ho učit. A co jsi studoval? Já jsem studoval veřejnosprávní činnost, střední odbornou školu v Plzni. Mm-hmm. A měl jsem tam vlastně jako štěstí na výborné učitele, neměl jsem tam konflikty a cítil jsem se tam vlastně docela dobře. Bylo to i poměrně, nemusel jsem nějak se jako hodně učit nebo tak. Byla to pro mě docela snadná cesta. Ale v jednu chvíli stejně jsem jako pocítil, ono to nemá smysl. A jaká byla ta tvoje motivace tam vůbec jít? Proč jsi tam šel a proč jsi chtěl studovat právě ten obor? Motivace byla, já jsem hlavně hledal obor, kde bude úplně minimum matiky, protože to byl vždycky můj jako i strašák, matematika. No. Jsem poměrně pomalý počtář, že než si to jako spojím všecko v hlavě, často si to ani nedokážu spojit v hlavě, tak si docela i jednoduchý věci musím napsat na papír. Pak to jako spočítám. Ale v hlavě mi tyhle ty věci jdou velmi pomalu. A pamatuju si na paní učitelku na základní škole, která jela hodně ty 5-minutovky na začátku. A to jsem vždycky pohořel, takže s matikou si nesu takový ne úplně dobrý vztah dlouhodobě. A pak ještě ta učitelka měla tendenci říkat nahlas známky. Nebo takhle. Ona rozdala ty sešity a pak chtěla, abychom nahlašovali ty známky. Myslím si, že to myslela dobře, jo? Že nechtěla mít ty známky už zapsané, kdyby někde sama udělala chybu, abychom za ní mohli přijít a ona mohla přehodnotit tu svoji klasifikaci. Takže v tomhle to chápu. Ale pro mě, jak jsem v tom dopadal vždycky špatně, tak pak jako říkat to, že jsem v tom vlastně špatnej, což pro mě znamenala ta známka, tak ve mě vytvořilo takový vztah k matice, jako hlavně toho dělat co nejméně jako v životě. Takže to pak... A k matice jenom, nebo i k sobě? Hlavně k matice, no. K matice, k fyzice, kde ty počty taky byly. Ale myslím, že to jako jde i do tyhle věci, zasahují do osobní integrity nějakým způsobem. Jaký sebeobraz, jako sebeústa třeba nějaký, no, takový pocit, ten jako pocit jako studu, vlastně to, že říkám, že mám tu blbou známku skoro po každý. Vlastně jako kdybych říkal, hele, v tom jsem jako špatný. A nebylo to pro tebe naopak motivující, jako budu lepší? Ne vůbec. Pak přišel jako, naopak snaha se tomu co nejvíc vyhnout a dělat s tím matiky, co jako nejméně, co je nutné, jenom abych teda, to jako nebylo, že bych měl třeba na základce problém jako projít dál, to ne, zase tak špatně to nebylo. Ale no, nemotivovalo mě to vůbec. Spíš naopak, víc jako odevzdání se tohle, co nechci, nechci s tím mít společně. No a sociálně správní motivace? Veřejnosprávní činnost to teda byla. Aha. Jo. A motivace byla, že se mě, za prvý tam bylo málo matiky. Skvělá věc, jako velmi klíčová. Druhá věc byla, že se zajímám o svět kolem, obecně. To, jak funguje společnost, třeba. V tom jsem to veřejnoprávní jakoby vnímal, že by to mohlo být něco, co je zajímavé. A bylo? Z části, no. Mnoho těch věcí jsem zjistil, že vlastně nepopisují reálný svět. Že to prostředí té třídy, kde se učíme na základ nějaký učebnice, vlastně neodpovídá tomu, co vidím venku, nebo po tom, co jsem měl jako možnosti zažívat. A to ve mně, když jsem si to uvědomil, tohle,
že za prvý mi to nedává smysl, že spousta těch věcí, které jsme se učili, byly jako teoretický bez toho, bez té konexe jako s tím vnějším světem. A ještě taky, když jsem si uvědomil, co mě vlastně baví a zajímá, tak jsem v tu chvíli zjistil, aha, tak tohle to vlastně není pro mě. Ale tak už jsem tak jako, ani ne, že by tam byl nějaký jako velký tlak venku, ale prostě jsem si řekl to středoškolské vzdělání jako důležitý, určitě to chci dokončit. Zároveň mi ta škola vlastně umožňovala dělat hodně věcí mimo. Mm-hmm. To pro mě nebylo jako náročné mm-hmm. studium. Takže já jsem paralelně fungoval ve skautském oddílu, mm-hmm. Kde jsem hodně vlastně se sebe realizoval. Mm-hmm. Přípravou táborů, potom příměstských táborů, nějakýma jako věcma, které jsem viděl, že mají reálný dopad v tom světě a že se jima nějak rozvíjím. Tak jsem šel touhle cestou a potkal jsem se s myšlenkama respektovat a být respektován skrz paní Janu Nováčkovou a knížku, mm-hmm. kterou napsala. Ještě vlastně, když jsem byl někdy ke konci té střední školy, tak jsem ten seminář absolvoval a říkal jsem si, jo, to vlastně dává velký smysl. A proč zrovna tohle? Co jsi zažíval ty vlastně od těch dospělých třeba ve svém životě nebo lidí kolem? Bylo to třeba přístup rodičů nebo dospělých v těch školách nebo jinde, že jsi se vlastně o to téma zajímal? Protože to zase není úplně tak jako nabíledný, že každý člověk, který projde kolem kurzu, tak si je hned absolvuje a nějak se ho to téma dotkne. Proč se tě to dotklo? Proč jsi to chtěl absolvovat, respektovat a být respektován? Přijde mi, že to souviselo s tím, že ve skautském prostředí jsem se potkal s dvěma takovýma lehce protichůdnýma tendencema. Jedna byla ta tendence mít vlastně přátelský vztah dítěti, to, že dítě vedoucímu tyká a baví se spolu jako s kamarádem. Na druhou stranu tam byla ta tendence, že skaut je původně vlastně částečně vojenská organizace. Přimíchali se tam jako mnoho jiných vlivů, takže dneska třeba u českého skautu bych jako vůbec neřekl, že to je vojenská organizace, ale ten jako základ tam někde je. Baden Powell, který skauty zakládal, byl ostatně sám voják a původní záměr bylo to jako trénovat výzvědné jednotky, kromě jiného taky. No a vlastně pořád tam byl takový klasický hierarchický model vlastně. Jo, že když se řekne prostý slovo, tak to dítě jako klikuje třeba, jo, takový jako jasný jako systém trestů. A co si v tom vnímal, že je jako pro tebe třeba nepřijatelný, nevyhovující, proč ti to vadilo? Protože spoustu lidí to vlastně akceptuje, tak to zkrátka je hierarchie a je to třeba správně klikovat se z prostý slova. Tak co ti na tom nesedělo? Třeba v souvislosti s tím respektem. No mě vždycky jako nějak vadilo se dostávat do pozice toho té autority, kde to bylo jako nějak očekávané, že jako vedoucí se do té pozice dostává. A já jsem tam vnímal tu pozici, tu jako přátelskou, řekněme, respektující bych to teď nazval. A pak, když jsem se měl dostat do té pozice jako nerespektující, tak jsem tam jako cítil, co prostě jako není ono nějakým způsobem. Mně to osobně jako nevyhovovalo. Jako, že by to narušovalo ty vztahy teda tvoje s těma dětma? Nebo... Taky mi to přišlo, no. Taky mi to přišlo. Zároveň už v té době jsem se zajímal o různý, ať už to bylo jako filozofie, nebo třeba politické myšlenky typu anarchismus. A i to mi trošku nabouralo jako představu o tom, jak to musí vypadat. Vypadat ve společnosti. Taky třeba vliv buddhismu a nenásilí vlastně a takového jako pokojného soužití. Všechno tohle ve mně nějak jako pracovalo, ale hlavní tam byl ten jako můj pocit. Tohle to není ono. Nebo mě to takhle nesedí. Takže jsi šel na kurz respektovat. Takže když jsem jako slyšel ty myšlenky, nebo čet tu knížku, čet články, jak jsem si říkal, jo, to je skvělý. A pak, když jsem si ten kurz absolvoval, tak jsem si říkal, jo, to je úžasný. A hned se ve mně jako zrodila myšlenka, že se tomu chci nějakým způsobem věnovat. Že to byl ten konec té střední školy. A ta myšlenka vlastně vzešla do toho, že musí existovat nějaká škola, která to
skutečně... Nebo skautský oddíl. Nebo skautský oddíl, jsem si nebyl úplně jistý, ale měl jsem tam představu té školy, která skutečně to je založená na myšlenkách respektování. A jakoby v plné míře. Potom se to respektování... V té knižce třeba paní Nováčková jako nemluví o sebeřízeném vzdělávání, nemluví o svobodných školách, mluví spíš o té komunikaci. Už v novém vydání, které zanedlouho vyjde, tak poslední kapitola je věnovaná vzdělávání a tam už zaznívá sebeřízené vzdělávání. Ten její vývoj v tomhle je tam, tam teď patrn, hodně se tomu teď věnuje. V době, kdy jsem se s ní setkal já, tak to bylo ještě o té komunikaci. A mě hned, jak jsem se dozvěděl o té respektující komunikaci, jsem si řekl, tak musí být škola, která to fakt jako dotáhne nikam. Hledal jsi tady v Čechách? Hledal jsem ji tady v Čechách, hledal jsem ji také v Německu, protože jsem po střední škole jsem potřeboval, jako měl jsem pocit, že to chce nějaký jako odstup od věcí. Mm-hmm. Nějak se jako ujasnit věci, něco zkusit změnit prostředí. Takže jsem byl rok v Německu, jsem teda taky pracoval s dětma. A byl jsem tam jako au pair a trošku asistent mateřské školce. To znamená, že teda tu střední si dodělal a šel si na střední, vysokou školu? Střední jsem dodělal a právě na vysokou školu jsem nešel, protože jsem lákalo mě učitelství a na druhou stranu jsem tam cítil jako potřebu nějakého odstupu, změny prostředí. Jak jsem ze střední školy byl demotivovaný student vlastně, tak se mi nechtělo hned do dalšího vzdělávání, rozhodně ne. A už v té době jsem si říkal, jestli já bych vlastně s těma myšlenkama, které ve mně rostou, byl jako kompatibilní s tou pedagogickou fakultou. Tak jsem si dal teda ten odstup a v rodině, kde jsem pracoval, jsem si uvědomil, jak ten hierarchický model, který vlastně ode mě byl očekávaný, je nefunkční. To byla velmi důležitá zpráva pro mě vlastně. Čem? No, viděl jsem, jak mi to vlastně kazí vztah těm dětem, že já tomu nevěřím, tomuhle. A vlastně někdo mě tlačí, abych to tak ale dělal. A jako vnímal jsem, že to hodně negativně ovlivňuje vztah s těma dětma, se kterými jsem tam byl. No a co s tím? Já jsem o tom mluvil s tou mamkou. Ta to měla poměrně jasně daný. Byla ředitelka mateřské školky taky, nebo asi stále je. A v mnohem velmi otevřená žena, se kterou šlo mluvit, neměl, když byl nějaký problém, tak jsme to otvírali. Velmi jako příjemná komunikace. Ale tohle měl jasný, že to tak chce, že třeba je potřeba, aby ty kluci hráli Xbox maximálně hodinu denně. A pak teda, když jsem zažíval to, jak mě jako přemlouvali, a to pak, jak já jsem to vlastně, mě by nemuseli přemlouvat, jo? Kdybych tam byl já jako autentický, jak mi nemusí přemlouvat. Jestli můžu hrát jako Xbox víc než hodinu. A na druhou stranu tam byla ta mamka, která to měla jako jasno. A nechtěla to... Měla to tak, že ty hranice jsou potřeba. A hranice... Jako měla to tak jako hranice pro někoho, ne? Jako ani tak ty osobní hranice, ale hranice pro ty děti. Jo? Taková ta jako představa vymezení hranice jako ohrádky kolem toho člověka. Aby se cítila bezpečně v tom teda vlastně? Nebo jak jsi to definoval nebo interpretoval? Bo teď vlastně. No myslím, aby se v tom cítila bezpečně, no, že tam měla strach z toho, jak by to vypadalo, kdyby ty děti vlastně ten Xbox hráli víc a měla nějakou představu, že kdyby ho hráli víc, tak to asi nebude pro ně dobrý. A ty jsi tu zkušenost taky neměl vlastně, jo? Neměl. Kde jsi bral tu důvěru? To, že to funguje, že respektovat a být respektován funguje, že můžeš dát sobě a těm dětem tu důvěru. Kde se to vzalo? Částečně se to vzalo, částečně bych řekl, že to mám přirozeně vlastně, že i v tom scoutu jsem to vlastně takhle měl, ještě než jsem to začal nějak jako studovat nebo číst o tom, ale zároveň tím, jak jsem potom se začal zajímat i o to respektování, dostal jsem se skrz respektování ke konceptu sebeřízeného vzdělávání, ke svobodným školám a v té době, když už jsem byl v Německu ten au pair, tak už jsem tohleto všecko měl aspoň z části nastudovaný. A to mi vlastně podpořilo tu důvěru. Že to může být jinak. A že takhle nastavování té ohrádky vlastně bez nějaký jako diskuze není úplně funkční. A ještě jak jsem tomu vlastně nevěřil, tak to vůbec mi to nefungovalo. No.
No, vlastně i Jana Nováčková říká, že ono to naopak funguje v tom, že teď a tady vyřešíš to nežádoucí chování. Jak se tobě podařilo vlastně uvést do praxe to dopustit to sebeřízení těch ostatních lidí, těch dětí, ve chvíli, kdy jsi narážel na to jejich chování, který třeba je považovaný za nějaký nežádoucí nebo negativní, ty děti dělají něco, co ti třeba připadá nebezpečný, tak kdy se to dělo, když jsi začal poprvé testovat a v těchto těch situacích si to vlastně zažíval, jakože to dítě se nějak chová a ty si přesto dopustil to jeho sebeřízení a nereagoval si automaticky nějakým třeba nerespektujícím mocenským přístupem, ale reagoval si jinak. Tak jak se to vlastně měnilo, jak jsi to začínal testovat, když jsi to umožnil vlastně dopustit to sebeřízení těch dětí? No to jsem si vlastně začal testovat pořádně až tady ve škole. Takže ten scouting, to je zároveň prostředí, vlastně tamto sebeřízení jsem vlastně dopouštěl Jelka taky, jo, nebo na těch táborech určitě. Bylo to vždycky v nějakých kompromisech jako s ostatníma, nebo s nějakým, s představou toho, co ten jako scouting má jako naplňovat, tak to jsem tam taky měl. Narážel jsi na to hodně, nebo souzněli jste s těmi kolegy, nebo s těmi lidmi, co jste tvořili třeba ten program a byli jste s těma dětma, jestli jsi tam byl sám s těma myšlenkama? V družině byli lidi volnomyšlenkářsky naladění, kteří neměli problém, že děti si prostě něco vymyslí sami a co jdou dělat. A to bylo fajn. Třeba tábory mi přišly přeprogramované. Že tam skutečně to bylo jako hodně nalajnované a viděl jsem, jak ty dospělí jsou z toho energeticky vyšťavený. Teďko děti vlastně, ono to tam bylo tak, že když by někdo fakt jako se jako silně postavil za to, já tohle co dělat nechci, tak v mnohých hrách by to bylo jako v pohodě. Zároveň ta kultura tam byla tak nastavená, jakože tady je nějaká soutěž, že jo, ten tým tě potřebuje, ostatní z toho týmu by byli jako naštvaný. A na těch táborech jsem to třeba takhle se mi úplně nelíbilo, no, vlastně. A měl jsem potom tendenci třeba vystupovat z těch programových aktivit a být spíš jako s dětma v tom jako volném čase, který mi přišel vlastně hodnotnější. No a v tom Německu teda se dělal, vlastně se taky byl s dětma, a když jsi se teda rozhodl jít dělat něco jiného a když jsi narazil vlastně na Dům Felix? No to bylo tak, že když jsem v tom Německu končil, tak já jsem teda brzo jako zjistil, že ta kompatibilita s tou rodinou úplně není u mě velká. Zároveň jsem si tam našel přátelé velmi rychle. Vlastně se mi líbilo i ta změna prostředí. Takže jsem se rozhodl, že v tom teda zůstanu do konce na ten rok, co jsme měli tu smlouvu. A když se ten rok blížil ke konci, tak jsem vlastně hledal školu, kde bych mohl pracovat. Já jsem žil v té době v Bonnu a v Kolíně nad Rýnem byla svobodná škola. Škole jsem napsal, zjistil jsem, že mi můžou nabídnout neplacenou stáž a v té době jsem žil vlastně z měsíce na měsíc. Neměl jsem to tak, že bych jako cítil, že tam můžu dělat zadarmo ještě v cizí zemi, kde nemám vlastně zázemí žádný. Takže jsem se začal pohlížet v Česku. A objevil jsem, nejdřív vlastně jsem objevil, že vznikají v Česku cíloškoly. To mi zaujalo. Byť jsem tušil, že to není úplně svobodná škola, nebo věděl to, oni se tím jako neříkají o sobě ani, že jsou svobodná škola. Ale přišlo mi to jako něco, kdyby se dalo začít. A potom jsem ještě narazil na Donu Felix. To je vlastně v Olomoucký cíl škole mě nevzali s odůvodněním, že nemám správný papír. Jsem se hlásil na družináře, nebyl jsem v té době ještě vychovatel. To jsem si pak dodělával dálkově. A v Donu Felix to bylo zajímavé. No, to byla moc hezká synchronicita, protože já jsem vůbec netušil, že Donu Felix vlastně usiluje o sebeřízené vzdělávání. V té době, kdy jsem do Donu Felix... A protože to bylo teda zásadní, šel jsi opravdu po tom, že chceš teda pracovat ve škole, kde to umožní, anebo to v tu dobu ještě nebylo pro tebe zásadní, chtěl jsi pracovat ve škole, kde ti bude dobře, a tak si hledal. Ten termín, jestli byl pro tebe v tu dobu už zásadní?
Když jsem byl v tom Německu, když jsem věděl, kde jsou školy, které o sobě říkají, že jsou svobodné, tak to pro mě bylo zásadní. Jasně. A v Česku v té době jsem nevěděl o školách, které by to o sobě říkali. Takže jsem hledal školu, která by se k tomu jako co nejvíc přibližovala vlastně. Která by měla nějakou komunitní, rodinnou atmosféru. A aspoň se tomu blížili vlastně. A pak, když jsem přišel do Donum Felix, tak jsem vlastně zjistil, že Donum Felix, byť se tím ještě v té době jako nechlubila ta škola, tak o to usilovala a vyšlo to, tak jsem tady. Ještě by mě zajímalo, na těch tvých cestách po internetu, třeba když jsi lovil ty informace o svobodných školách nebo o sebeřízeném vzdělávání, tak jaký zdroje tě ovlivnily, na co jsi narážel, co jsi pročítal, co pro tebe bylo třeba úplně zásadní? No, první svobodná škola, na kterou jsem narazil, byl Summerhill, každopádně. Tam jsem se byl v létě podívat, moc hezký zážitek. Přijde mi to jako taková cesta do meky sebeřízeného vzdělání vlastně. No, nejvíc vzpomínám na to respektovat a být respektován, že to mi hodně tu cestu určilo vlastně. A bylo to takový moment, kdy jsem si řekl, jo, tomu se chci věnovat. Pak když teda jsi nastoupil do Donum Felix, tak ty jsi vlastně jel do Summerhillu později, že? Nebylo to tak, že nejdřív jsi byl v Summerhillu a potom... Ne, to bylo tento rok, jo, vlastně minulý už, jo, minulý. A je něco z toho, co jsi si přivezl? Něco, co třeba ještě tady nebylo a co pro tebe bylo zásadní a říkal si, to chci tady taky zavést si pro sebe, nějaký ostrov ze Summerhillu? V Summerhillu, já jsem tam byl teda na 4, téměř 5denním semináři, který nebyl v běžném provozním dnu. Takže to bylo hodně informační, jako o hloubce, do hloubky o tom konceptu Summerhillu. Pro mě tam bylo zásadní... No, třeba to, že je důležitý, tady v Donum Felix občas jsme nevěděli, jak jako nastavit ty společné hranice fungování školy, tak aby třeba tady nedocházelo k velkému rozbíjení věcí. A v tom Summerhillu jsem viděl, že tam skutečně mají jako pravidla na to, co se zamyká a co se nezamyká a kdo má ty klíče, kdo s těma klíčema může nakládat. Aby ty věci dokázaly ochránit vlastně. A to, že jsem zjistil, že děti často, aniž by to chtěli nebo si uvědomovali, tak prostě s věcma jako si hrajou a manipulují jinak, než pro to jsou určin. Takže to jsem si pak přinesl, že je dobrý na to mít týmy a teďko třeba nedávno tady vzniknul tým, který má na starost klíče u deskové her, u kterých se nám ztratilo nějaký cenný komponenty a pak nešli hrát. Takže takové jako zabezpečení těch věcí, to jsem tam cítil jako něco, něco inspirativního. Máš pocit, že tohle je něco, co je důležitý, aby v těch komunitách fungovalo třeba s ohledem na vztahy, nebo proč to pro tebe je zásadní? No, ono je to vlastně marginalita, jakoby, z hlediska, nebo není to marginalita, ale spousta těch věcí, které jsem se tam dozvěděl, už jsem v sobě měl, jo, už jsem věděl, že to je, nebo už jsme to tady vlastně dělali. A tohle, co tolik ne, tak vypichuju z lidstva jednu věc. Neřekl bych, že to je to zásadní na Summerhillu, jo? Ale bylo to, co jsem si odnes, že je důležitý, protože pak to ve člověku jako nevyvolává dobrý pocit, když si chce zahrát hru a zjistí, aha, tak tady chybí komponenty. Jasně. Nebo když jdu do hudebny a zjistím, že tam je prostě rozbitá struna na kytaře, takže si nemůžu zahrát, musím nejdřív jít koupit strunu a pak ji tam namontovat a pak můžu něco dělat. Takovýhle věci, když se člověk s nima setkává jako často, pak to vyvolává nějakou frustraci. Nejenom u dospělých, ale i u dětí, kteří pak se s tím taky setkává. Tak ono v mnoha lidech vyvolá frustraci už jenom to, co teď tady popisuješ, protože není úplně běžný, aby někdo ve škole řešil nebo v konvenčních školách to, že někde nějaký hudebně praskla struna nebo se postrácely herní komponenty z nějakých deskovek, nebo co to vlastně popisoval. Jak to teda tady funguje? Protože ta škola je specifická. Je specifická tím, že zkrátka tady jsou dospělí, který jsou dětem schopní umožnit sebeřízení, dopustit ho, tak jak to vlastně tady funguje? A třeba i to porovnání s tím Summerhillem. Jedno z uvědomění, které jsem si odnesl ze Summerhillu, bylo to, jak komunitu mění to, že nejsme internátní škola. Že tam skutečně
třeba počet pravidel, který mají v Summerhillu, říkají třeba 450, když jsem si pročítal tu knížku, jsem si uvědomil, že třeba polovinu těch věcí, co oni tam řeší v těch pravidlech, my vůbec jako nemusíme řešit tím, že třeba nemusíme budíčky řešit, jo, nebo noční klid a takový. Spousta věcí tam odpadne. Zároveň to formuje ale tu komunitu, to, jak jsou si vlastně lidi blízko, to, že tam není takový to oddělení prostředí, to, že teď jsem ve škole a pak nějaký ten program po škole nebo doma. Takže jsme jiný v tom samozřejmě, že tady děti nepřestávají, že jsme pro denní studenty. Chtěl bys to, aby to tak bylo? Abyste byli internátní škola? Nevím, asi ne. Přijde mi, že teďko na to není, ani by bylo to nebyl zájem a já to nepotřebuju. Mm-hmm. Ale byl by to zajímavý pokus. A možná třeba, až budeme pokračovat se střední školou, tak to bude potřeba udělat internát pro středoškoláky. S těmi menšími dětmi si myslím, že je fajn, že mají možnost být s rodiči a že i ty rodiče jsou za to rádi. Mm-hmm. Když co říkali v Summerhillu, že i ty menší děti se na to velmi rychle zvyknou. Takže i to je možné. Mm-hmm. No a co teda tady se dělo, nebo v Donu Felix se dělo, a co jsi vlastně nepozoroval v těch ostatních školách? Proč jsi vybral právě Donu Felix? Co je vlastně pro tebe zásadního na té komunitě, kde zkrátka lidi řídí sami sebe? Pro mě na tom zásadní, že se v tom cítím dobře. Mou povahou není někomu něco nadřizovat, vystupovat v hierarchické roli před někým. To jsem nikdy neměl, necítil jsem se v tom dobře. A necítil jsem se dobře, když někdo vystupoval v hierarchický roli vůči mně. Mm-hmm. Takže tohle jsem tady nemusel dělat a nikdo to ode mě neočekával. Mm-hmm. To byla obrovská úleva. Mm-hmm. A další věc pro mě je, že vlastně rád pozoruju děti v jejich přirozené činnosti. Že mi často přijde, že byť jako vymyslím sebelepší program jako pro děti, třeba na tom skautském táboře, tak když pak se podívám na to, co ty děti si vymyslí ve svém volném čase a jenom to jako pozoruju, co se děje, si říkám, že to je mnohdy jako hodnotnější, než to, co jsem vlastně, s tím jsem se jako lámal hlavu, byť i to může být skvělá zábava, ale je potřeba, vždycky bych jako do toho, nikdy bych do toho jako nehrad někoho tlačil, do toho, co vymyslím. Jo, takže to mám, líbí se mi ty nabídky vlastně. Že v tom jsme podobní Summerhillu, že my nabízíme. Je tady nějaký jako vypsaný seznam jako lekcí, hodin, workshopu, dílen, jakkoliv to nazvem, ale účast na nich je dobrovolná. Podobně to mají v Summerhillu, to se mi líbí. I když docela bych si to jako zkusil v Sudbury škole, kde ty nabídky nejsou. Můžu to pozorovat. V Sudbury škole jsem byl vlastně jenom 2 dny v Jeruzalémě. A bylo to pro mě taky moc hezký, teda musím říct. A co rodiče? Všichni rodiče souzní s tou vaší filozofií? Nebo ne? Máme rodiče, kteří s ní velmi souzní. A pomáhají nám vlastně, když pak máme setkání rodičů, že to není jenom, že my bychom zastupovali, že bychom byli jediní my v té škole, kteří zastupují ideály té školy, ale máme rodiče, kteří je dokážou zastupovat taky. A to je skvělý, to je velká podpora. Někteří noví rodiče samozřejmě potřebují čas vlastně zjistit, co toto sebeřízení je, jak to funguje, jaká je jejich role v tom. Rodiče prostě... A jaká je jejich role v tom? Jaká je jejich role v tom? No za mě je ideální, když vlastně jejich hodnoty výchovy jsou souznění s hodnotami školy. Protože pak to funguje nejlíp. Když dítě jako je ve škole, která má hodnoty založené na sebeřízení, a pak se to doma mění, tak to je jako být mezi nějakýma jako dvěma balvanama a teďko, co si má to dítě vybrat, co je jako správně, ústí to v tlak a taky v to, že když jsou děti pod tlakem doma, tak pak ve škole, i kdyby třeba se chtěli něčemu věnovat, tak se tomu věnovat nebudou. Pamatuju si situaci 2 kluků, kteří byli doma nucený, aby četli něco ze slabikáře a když jim pak naše prvostupňová učitelka chtěla nabídnout čtení, tím vždycky odbyli s tím, že toho dělají doma dost, že tak proč by to dělali ve škole. Takže tam vidím, že i kdyby třeba ve škole to jako chtěli dělat, nevím, možná ne, ale kdyby náhodou chtěli, tak se vlastně rodiče tímhle s tím jako zavřeli cestu
aby to děti dělali ve škole. Myslím, že v těch dětem v tom to pak taky jako nebylo dobře. A co by si třeba vzkázal začínajícím školám? Co je úplně zásadní pro práci s těmi rodiči? Jestli je vůbec teda nějaká práce potřeba? A jak zkrátka s těmi rodiči pracovat, aby to fungovalo? Aby vy jste mohli být funkční komunita a zároveň ti rodiče podporovali vás a ty děti v tom, co dělají? Řekl bych, dobře si rodiče vybrat. A mluvit s nimi. To byla naše velká zkouška ze začátku. Že tím, jak zaprvý se Donum Felix trošku jako obával se prezentovat jako svobodná škola a kvůli všem vnějším tlakům, tak přicházelo víc rodičů, kteří hledali únik vlastně z klasické školy, vnímali, že to nefunguje, nebo že jejich děti s tím nejsou kompatibilní a hledali cokoliv jiného, co bude příjemnější. A to je velmi pochopitelná motivace, ale pak, když ty rodiče vlastně po nějaký době zjistí, že je to vlastně fajn, ale nenaplňuje to moje očekávání, a nebo je to nějak jako s hodnotama, nezdílím tam ty hodnoty, já to ukážu na příkladu, ať je to jasný, že rodiče třeba půl roku byli spokojeni s tím, že dítěti je líp, tím pádem rodičům je líp, zlepšila se atmosféra, jo, dítě už třeba jako některé děti dokonce třeba zvraceli, jako než měli jít do školy, nebo měli nějaké jako somatický projevy, a nebo prostě bylo v nějakém obecně stresu a napětí, který bylo v té rodině poznat, tak tohle co se jako povolilo, ale potom půl roce toho, co se to zlepšilo, tak aspoň pak ta naskočilo přesně to, tak aspoň ta matematika, hele, co začít nějaký počty, nebo čeština, většinou to začíná od těch jako těch předmětů, které jsme si nějakým zvláštním způsobem řekli, že jsou jako důležitější než ty ostatní. Taky vlastně úplně nechápu, proč jsme si to řekli. No tak to tam naskočilo, no, tohleto. A jak jsme si začali vlastně víc mluvit s těma rodičema, zjišťovat jejich motivace, nastavili si proces přijímání dětí a vlastně uvědomili si, že stejně důležitý jako přijímání toho dítěte je i přijímání toho rodiče vlastně. Tak to pro nás byla velká lekce a velký vývoj tímhle tím směrem. A druhá věc je ještě taky umět rodičům poskytnout prostor pro sdílení, že máme zpětnou vazbu od rodičů, že jim pomáhá, když se s nima scházíme a scházíme se s nimi v módu, že ne, že my tady máme nějaké hodnoty a chceme vás jako přesvědčit, že ty hodnoty jsou správné, to vyvolává spíš odpor, ale že sdílíme třeba naše strachy a vzájemně mluvíme o tom, jak to máme my. Jak často se s rodiči teda vítáte? Vítáme se s nimi? No, organizovaně jako se všemi, nebo samozřejmě nepřijdou všichni, ale pozvánku dostanou třeba jednou za 2 až 3 měsíce na takovéto setkání. S rodiči se běžně setkáváme i individuálně, nebo tím, že rodiče, v tom jsme taky od Summerhillu vlastně, že máme tady velkou míru svobody rodičů vlastně se angažovat ve škole, nebo sem přijít vlastně jako na návštěvu. Takže ty rodiče tady jsou a bavíme se s nimi. A co se týče těch procesů rozhodování, protože vlastně Summerhill a Sudbury školy jsou v podstatě taková jakoby samosprávná komunita, kde ty rodiče sice třeba platí ten pobyt, ale mám dojem, že příliš jako nevstupují do toho prostoru a ty děti tam tvoří tu komunitu s těmi dospělými, s tím personálem. Tak jak je to ve vašem případě? Protože přeci jenom ten model toho českého školství je hodně založený na nějakých těch rodičovské poptávce. Tak jak vlastně ty rodiče vstupují do toho rozhodování, jak jste vlastně vy na nich závislí, na tom, co oni potřebují, co chtějí? No já to vnímám tak, že stejně jako v Summerhillu nebo Sudbury, my personál s dětma jsme ta komunita, my tady žijeme. Takže bychom nikdy jako nenechali rodiče rozhodovat o tom, jak to tady máme. A tohle rodičům řeknete na první schůzce, jak to máte všechno? Jo. Na druhou stranu, co máme třeba jedno proti Summerhillu a Sudbury, je, že ten prstenec rodičů vnímáme jako takový okolí toho vnitřku, ale máme tam jako docela velkou prostupnost. A to neznamená, že by rodiče tady jako rozhodovali o věcech, ale nemáme problém, když něco navrhnou třeba na tom kruhu.
A nebo... účastní se teda i nějakých vlastně kruhů nebo nějakých shromáždění, kde se teda rozhoduje, nebo ne? Neděje se to vůbec často, ale vlastně můžou. Uh-huh. Když mají chuť tady strávit den, tak to stačí vlastně jako oznámit, že tady budou a můžou tady být. Uh-huh. A kdyby se angažovali nějak jako moc a už nám přišlo, že nám jako zastavíme, tak jim dáme v tomhle zpětnou vazbu. A ty procesy rozhodování, kdo tady teda o čem rozhoduje a jakým způsobem? Postupem času jsme dospěli k tomu, že je fajn mít ty postupy jako napsané na papíře v rámci nějakých procesů. U nás je to v knize pravidel a to je něco, co mě hodně baví vlastně. Já jsem jako trošku systematik, rád tvořím struktury a od doby, kdy jsem přišel, se to hodně proměnilo. Nejdřív vlastně na kruhu nebylo úplně jasné, co se tam vlastně řeší. A byl kruh každý den a mysleli se tam jako nějaké sdílení a informace a řešení. Tak postupem času nám to vykrystalizovalo v oddělení. Máme dvakrát oddělení těchto kruhů a témat, které na kruzích řešíme. Takže dvakrát do týdne máme, říkáme tomu řešící kruhy nebo školní shromáždění, když spíš máme ten pojem řešící kruhy u nás. A tam řešíme nová pravidla, jejich změny, vznik, případné zrušení. Přijímáme tam návštěvy, takže i to, že teď si tady povídáme v Donu Felix, bylo včera schválené na kruhu. Schvalujeme tam třeba stáže, když někdo tady má poptávku po stážích. Nedávno jsme změnili proces přijímání dětí, takže nové děti vlastně už neodsouhlasujeme na kruhu, ale máme na to setkání přijímacího týmu, kam jsou ale všichni zváni. Že je to jenom, abychom nepřetížili ten kruh tou agendou, máme ještě nějakou jako agendu. Můžeš dát teda ještě konkrétní příklad, když třeba jde o to přijímání, tak někdo chce přestoupit k vám do školy, tak co se děje potom, jakým způsobem teda to vlastně vypadá? Jak se vlastně odehrává to rozhodování, kdo teda o čem rozhoduje? A v první řadě tak kontakt udělá jakoby rodič a škola. A my se s rodiči vždycky jako se zajímáme, jaká je teda jejich motivace. Abychom eliminovali to, že rodiče, vlastně ten zájem o nás je teďko velký, mnohonásobně převyšuje tu kapacitu, takže si můžeme víc vybírat. A přišlo nám rozumný, abychom nezatížili vlastně ten školní provoz návštěvama, na co už si poslední dobou začaly stěžovat děti, že a zvedají ruce jsou na... Jsou jak zoo? Prosím? Že jsou jak zoo? Že jsou jak zoo, no, přesně to někdo říká. Tak občas zvedají jako dvě ruce proti, to pak můžu vysvětlit, sociokracie. Že prostě tady ty návštěvy nechtějí. Tak jsme udělali seminář pro rodiče, které děláme o víkendu tady ve škole, kde v prostoru 4-5 hodin dopodrobna vysvětlíme, jak teda funguje. A tam už probíhá jako první předfiltrace těch rodičů, že někdo se nám pak teda ozve, že teda jo, že mu to dává smysl, a pak někdo teda, že to není úplně pro něj. A pak když teda to dává smysl, tak chceme po dítěti, aby tady absolvoval 3-denní adaptační pobyt s tím, že je jeden den s rodičem. A spolu s rodičem pak na závěr toho 3-denního adaptačního pobytu je setkání přijímacího týmu, kde se teda rozhoduje o tom, jestli ano nebo ne. A kdo je členem toho přijímacího týmu? Člen přijímací týmu má svého garanta, to je aktuálně někdo dospělý. A aby každý měl možnost se na tom přijímacím týmu vyjádřit, tak to není tým, který by byl nějak jako navolený, ale je to spíš takový jako kruh, který se vlastně vyhlásí po škole. Probíhá přijímací tým, ale jestli chcete se k tomu vyjádřit, přijímání tohoto konkrétního člověka, tak přijďte. To znamená, že všichni ze školy můžou zasahovat do toho, kdo bude přijatý a kdo ne? Vlastně jo, no, na ten přijímací tým můžou skutečně všichni. A co se týče personálu, protože ve svobodných školách nebo v Sudbury školách speciálně tam vlastně dochází třeba ke každoročnímu hlasování o tom, kdo bude dál členem personálu pro další rok, tak jak je to tady? My to máme tak, že skrz přijímací tým přijímáme i personál. Ale nemáme každoroční jako znovu hlasování o tom, jestli tady člověk bude nebo ne. Protože nám přijde, že ta jakoby zpětná vazba od dětí tomu člověku
jako často dostatečně silný nástroj k tomu, že kdyby tady někdo byl vyloženě jako nekompatibilní, kdyby se nepasoval, tak si to velmi rychle všimne. Protože chceme si v týmu vzájemně dávat zpětné vazby a chceme, aby to dělali i děti. I když to je nějaký proces učení. Tak to hlasování zrovna je docela dobrá zpětná vazba. Jo, jo, no. To je pravda. Silná asi. Aktuálně nehlasujeme o prodlužování smluv dospělých. Zatím se vlastně u nás v komunitě neobjevila taková potřeba. I když i to třeba někdy, jako někdy bude. Často se setkávám s námitkou, že právě školy, jako je Don Felix, nebo hodně se tak mluví vlastně o všech soukromých školách často, že právě způsobuje to nějaký jako předvýběr těch studentů, segregaci nějakých jako elitních studentů, třeba v případě víceletých gymnázií, že zkrátka ty školy si vybírají ty rodiče, tím pádem se k vám nemůžou dostat děti třeba sociálně znevýhodněný. Zkrátka ta selekce těch dětí, rozevírání nůžek, propad sociálním sítem těch dětí, jejich rodiče, třeba vytáhnou právě, nebo nevytáhnou ty děti z těch běžných škol, třeba do Donu Felix, tak setkáváte se s tou námitkou a jak se s tím vypořádáváte argumentačně? Setkávám se s touto námitkou a no vypořádáváme se s tím tak, že ono to jinak nejde vlastně, než zaprvé se ujistit, že teda hodnoty rodičů souzní s těmi našimi, že my máme nějakou nabídku a nedokážeme prostě nabídnout rodiči, který má hodnoty, které by odpovídaly pruský kadetce, tomu jako nenabídne. To je úplně jiný svět. Takže to je předvýběr naprosto přirozen. A další věc je teda potom, že aktuálně to je v Česku nastavené, takže základní školy soukromé, byť jsou zapsané v rejstříku, ministerstva školství, tak nedostávají stejný normativ, stejný objem peněz jako školy zřizované veřejnou správou nebo státní správou. A tedy my to školu potřebujeme na to, abychom mohli fungovat a snažíme se, aby to školné bylo co nejnižší. Aktuálně máme 3000 za rok a je to teda za cenu velmi nízkého výdělku pro pedagogii a za cenu toho, že vlastně se nám teda daří zaplatit dluhy, které byly nutné na rozjezd školy, ale rozhodně se nám nedaří šetřit třeba na investice typu nová školní budova nebo nějaký zásadní stavební úpravy nebo něco takového. No, vlastně mi napadá další otázka. Pedagogové a jejich platy, to je taky často vlastně v tom veřejném sektoru, v státním sektoru často zmiňovaný téma. A ty říkáš, že v podstatě na úkor platů pedagogů pracuje tady ten tým váš, tak jako jestli je to takhle, jako, tak jak to říkám, že mě oprav. A potom, co vás teda motivuje vlastně pracovat tímhle způsobem, třeba i za nižší mzdu? Ty platy tady skutečně jsou nižší. Třeba nástupní plat jako pedagoga na plný úvazek je třeba 20 000 hrubýho, což v porovnání s tím, co nabízí státní škola, byť učitelé často protestují, že to je málo, tak je docela velký nepoměr. A ty lidi tady žene vlastně smysl té práce. To, že jim je tady dobře, že ta škola vlastně naplňuje jejich hodnoty, ideály, pro mě je to nezbytné. Pro mě je to mnohem jako větší náplň, než... Že vlastně to vnímáme jako peníze, vnímáme jako formu energie a je to důležitá forma energie, ale zároveň, když dělám práci, která mi dává smysl, tak ta energie proudí i z toho, jako z toho, že mi je tady dobře. Takže aktuálně u sebe vnímáme jako balanc, i když jako můžeme říct, že v nějakém statistickém porovnání těch peněz fakt není moc. Další otázka, ta je vlastně taky vyplývá z těch obvyklých strachů. Co cíle vzdělávání? Jaké má Donum Felix cíle vzdělávání? Jestli nějaké má? Co by se měly děti naučit? Cíle vzdělávání si dle našeho školního vzdělávacího programu stanovují děti. A nebojíte se toho? Já ne. A občas
A občas se strach objeví i někom z nás, určitě. Mm-hmm. A jak s ním pracujete? Co se pak děje, když se strach objeví? A jaký nejčastěji? Třeba u tebe. U mě nejčastěji... Já třeba se zajímám o globální témata, o ekologii, udržitelnost a tak. Občas, když tady to téma přinesu do školy, tak ta poptávka po něm není velká. A pak třeba jdu vyhodit něco do koše, jo, a vidím, jak to je roztříděn jako zoufalé někdy. A tak to všimla to po příchodu sem do školy, jak jsi se tvářil právě na ten koš tam. Jo, to já mám, no, tohle. A tak se občas říkám, tyjo, je to spíš, není to tak, že by se ve mně objevovala jako potřeba teďko děti donutit, jako aby na nějaký ten můj seminář šli, ale je to spíš, jako si říkám, jo, to je škoda, že to takhle je, no. Mm-hmm. Ale tak přijímám to jako přirozenou součást toho, že každý se ho zajímá jako o něco jiného a je naprosto přirozen, že vlastně děti tyhle si téma neřeší. Já jsem je taky vlastně začal řešit až třeba na střední škole. Nebo úplně jako na konci té základní školy. Takže je to nějaká tvoje osobní zkušenost, co ti vlastně způsobuje tu důvěru? Že jsi vlastně taky začal projevovat zájem a péč třeba o to prostředí až daleko později, než se od tebe očekávalo, když jsi byl dítě? Taky, no. A v těch sedběrech školách je to vidět, jak ty vlastně většinu těch důležitých funkcí pro chod té komunity vlastně berou ty středoškoláci. Jo? My je tady teď aktuálně nemáme. Takže trošku postaršujeme jakoby ty osmáky, deváťáky, které jsou spíš jakoby v tom vzdoru a my trošku jako jsme rádi, když přejímají nějaký ty role v komunitě, ale zároveň ne vždycky už jakoby v tom jsou jako dorostlí. Mm-hmm. No, tak to je... Střední škola by se nám hodila, řekl bych, že by nám to v mnohem pomohlo. A co tomu brání? Proč teda neotevřete střední školu? Není to jednoduchý legislativně. Mm-hmm. Potřebujeme na to mít licenci. Licence soukromým školám se aktuálně moc nedávají. Mm-hmm. Nebo soukromým středním školám, teďko myslím. I když u těch základních je někdy problém. Tak je to v procesu řešení. A to řešení je dlouhé a vyčerpávající, ale teďko nebudu nic slibovat. Máme tam jako nějakou naději, že to možná vyjde. Technologie. To bývá takové velké téma. Jak používají děti u vás ve škole technologie? Mají neomezený přístup k obrazovkám nebo ne? Velká debata. A strach i jako mnohých dospělých, nejen rodičů, ale i členů týmu. Já si říkám, že v tomhle je štěstí, že já jsem vlastně s tím počítačem do velké míry taky vyrůstal a část svého dětství jsem skutečně propařil a dodnes si občas něco rád zahraju. Na to mi často říkají, no tak ale ty jsi taky tím vlastně postižená, takže od tebe se nemůžu dočkat jako nějaký kloudný odpovědi a reakce, protože to je nedůvěryhodný zdroj, že jo? Sám závislý. No závislý. Na to bych byl velmi opatrný, na to závislý, protože to se velmi často jako objevuje v tom diskurzu, že jako jsou na tom děti závislí a přitom jako závislost, když se na to chci podívat nějak jako objektivně, tak má určitý kritéria, který musí být naplněn. A to, že někdo něco hodně využívá, neznamená, že je na tom závislý. Mm-hmm. No a teda dítě sedí mnoho hodin denně u počítače, rodiče jsou nešťastní, narušuje to jeho vztahy, nehýbe se. Ještě další kritéria pro závislost nebo... Tohle stačí nebo nestačí pro tebe? Pro mě... Abys měl obavu ze závislosti a ta definice. To, co říkáš, je toho velká část, že omezení sociálních vztahů, nějaký zdravotní následky viditelný. Jo, to jsou kritéria, které to pak určují, tu závislost. Zároveň úplně jakoby osobně je jako víc pohledu na závislost a na její vznik. Jo. A jeden z nich je, že závislost je do velké míry sociální věc, což je jako v opozitu jako s tou představou, že je nějaká věc, která se nás jako zaháčkuje v mozku a už nás pak jako nepustí. A samozřejmě fyzická závislost je taky jako reálná, lidi ji prožívají
ale není to jenom fyzická závislost, je to taky psychická závislost, která u mnoha látek, nebo ani závislost nemusí být na látkách vůbec, že? Může to být i na činnostech, které pak ty látky v mozku produkují. Takže za mě je důležité se podívat i na ten kontext jakoby toho, co je okolo. Jo? Že to není jenom to dítě, které je, dejme tomu, závislý, jo? Tak to použijem, pokud naplňuje ty kritéria, ale že, to, že třeba se podívat, jako rozšířit vlastně tu optiku a podívat se, co se teda děje jako okolo. Možná a co teda má... zažíváte reálně ve škole? Regulují teda děti technologie, nebo ne? Nebo... Ve škole máme pravidla, které se technologií týkají a ty pravidla, zrovna pravidla technologií, jsou jedny z těch, kterých se velmi často mění. Zkusili jsme, měli jsme už něco jako třeba den bez technologií, nebo že každý den v týdnu byla nějaká hodina bez technologie. A s tím přichází dospělí nebo děti nebo kdo? Většinou s tím přišli dospělí, ale prošlo to tím běžným procesem přijímání pravidel, takže to mohlo být zablokováno. Ale nebylo, tak jsme to zkoušeli, ale z různých důvodů jsme zjistili, že to prostě jako není dobrý, že pak se nám třeba stávalo, že se nám děti jako zavřou na záchod s tím tabletem, protože tam si chtějí jako hrát a mají tam klid a nikdo je tam nebude prodit s tím pravidlem. Vytvářelo to za mě atmosféru nedůvěry, takovýho jako... Já jsem si někdy říkal, tak teďko tady vidím, že někdo porušuje pravidla, vlastně jsem v sobě tak jako si říkal, a dává mi to smysl teďko to jako vymáhat? Jenom protože to je pravidlo, dává mě to smysl? A tak s tím jsem jako hodně pracoval. A nedávalo ti to teda smysl, proč? Že by to narušilo ty vaše vztahy? A zároveň ale... No, narušilo vztahy je jedna věc a druhá věc, jestli je to fakt jako špatně, co se to ty děti dělají. To je to jako důležitější. A vyhodnotil jsi si teda, že to není špatně? A na základě čeho? Co je to nejdůležitější? Co je to nejdůležitější je důvěra v to, že je možný se tím projít. Vnímám, že to je často jenom nějaká fáze, ale taky to fáze být nemusí a třeba jako z někoho bude ajťák nebo hráč e-sportu, jako proč ne. A vlastně ta hodnota sebeřízení a to, že já mám kontrolu nad svým životem, mi tam přijde zásadní pro to, abych já tomu jako dítěti mohl důvěřovat. Že tohle, co si vždycky připomínám, jakoby ten filozofický princip. A zároveň co ten prvek té ochrany? Jako když se teda zhora nastaví to pravidlo, který se nějak vymáhá podle třeba dejme tomu školního řádu, následují za jeho porušení jednoznační sankce, tak by to mělo vést k nějakému pocitu bezpečí v té komunitě? Nebo mělo by to mít vlastně ten pozitivní efekt v tom, že se zkrátka ta pravidla neporušují, ty děti se tím učí dodržovat ta pravidla, vnímáš to takhle nebo ne? No, děti se samozřejmě učí dodržovat pravidla, když jsou pravidla vymáhány, když pravidla existují. Za mě je tam důležitý teda, jako jak se nastaví, jo? Že je spousta možností nastavení pravidel a ve chvíli, kdy jsou nastaven na základě, jsou nastaveny společně a můžeme se pak jako později pobavit o tom, jak je nastavujeme, tak to je za mě v pořádku a v takovýhle případ, jako když jsou takhle pravidla nastaven, tak nemám problémy vymáhat. A ve mně, co jsem jako popisoval, taková ta nejistota bylo, jestli vlastně to pravidlo to samý mi dává smysl a mám potřebu ho změnit. Jo, ale když někdo zjevně porušuje pravidlo, tak ho vymáhám. Jako to nevnímám jako risk vztahu s tím člověkem, protože to, jako všichni víme, že takhle to je a má to svůj důvod a není to jenom o tom pravidlu, ale že to pravidlo je tady od toho, aby prostě chránilo třeba zase někoho jiného. A vnímám, že komunity v větším počtu lidí si pravidla potřebujou a přece jenom taky nejsme indiánský kmen, jako kdybychom se všichni pořád spoužili a výborně se znali. Tam asi psané pravidla třeba nepotřebujou, stejně jako nepotřebujou pravidla jako mnohý rodiny, ale ve chvíli, když jsme různorodá skupina lidí, tak se potřebuje, za mě je nezbytný se jako domluvit na tom, jaký který věci dělají, co se jako může, aby třeba ideálně bylo místo, kde je možné být v tichu někde a učit se, jo, tak... A ten prvek té ochrany, kdy třeba právě v případě těch technologií se zkrátka jednou provždy zakážou technologie, aby teda nedošlo k poškození těch dětí? To ti nedává smysl? Tam vnímám, že teda a priori usuzujem, že technologie jako poškodí děti.
A co si teda, nejsem jistý, jestli jich podepsal. A zároveň na základě čeho to zpochybňuješ teda? Já se, tak zaprvé je tam nějaká vlastní zkušenost, že já se necítím být poškozený. Pak je tam zkušenost několika dalších dětí, třeba manželé Dobešovi, kteří zakládali nebo spolu zakládali tuto školu a mají syna, který intenzivně, nevím, kolik mu mohlo být, 11, 12, třeba proseděl skutečně dlouho, dlouho u počítače. Mm-hmm. A oni s ním komunikovali jako své strachy a obavy, které se v nich objevily, to s ním otvírali, ale nikdy nepřistoupili k tomu, aby řekli nějak jako hierarchicky, tak teďko jako dost, nebo ti ten počítač vezmem, nebo něco takového. A tam je to pro mě důležitý, že toho kluka znám a teďko vlastně nehraje skoro vůbec a věnuje se spousta jiným věcem a je na střední škole, která ho docela baví a je většinu času jako venku. No dobře, když je hodně ve škole, tak tam jako asi většinu času teda venku nebude, ale dělá si spousta jiných věcí a hraní už se stalo úplně jako malou součástí jeho života a vnímám, že naopak ho jako právě mu pomohlo to, že tím mohl projít, že tam mohl nabrat ty zkušenosti a pak se sám rozhodnout, že už takhle nechce pokračovat a chce to udělat nějak jinak. Mi přijde jako velmi hodnotný. Takže si myslíš, že to nějak souvisí s vnitřní motivací, která pak může třeba přijít, nebo? No rozhodně, tak vnitřní motivace je to, co řídí náš život, že nebudeme dělat něco, k čemu nemáme motivaci. A myslíš, že teda ten přístup hierarchicky, jak to nazýváš často, že je právě, že narušuje vnitřní motivaci? Nebo co to vlastně pro tebe je? Odkud se bere tvoje vnitřní motivace? Hierarchický přístup, když je na mě aplikovaný, tak ano, za mě narušuje vnitřní motivaci. Protože vnitřní motivace potřebuje nějaké jako místo, kde vzniká. A to místo je jako otevřený prostor, kde často předtím musí být třeba nuda nějaká. A když jako někdo diriguje, co kde jako mám dělat, a tak tím vlastně jako omezuje tu fázi toho vnitřního hledání, toho objevování toho vnitřního prostoru, třeba i objevování té nudy a hledání toho, co je to moje. Mm-hmm. A je to, jako občas se stane, že někdo jako odmala motivovaný nebo tlačený do něčeho a pak zjistí, že to fakt jako má rád, ale spousta dětí třeba do sportu, se kterým jsou tlačen, pak jako odpadne. Myslím, že to je spíš jako většina, než těch, co pak to dotáhnou na vrcholovou úroveň a říkají, že jsou šťastní, že to tak jako je. Mm-hmm. A co se týče toho ostatního obsahu, kromě teda těch sportů a nějaký třeba hudební činnosti, výtvarní činnosti, u nás v Čechách je povinnost vzdělávat se vlastně v souvislosti nebo v kontextu povinného kurikula, rámcových vzdělávacích programů. Tak jak to vlastně funguje u vás? Jak se vyrovnáváte s tím? Čekáte, až děti začnou se chtít učit láčkovce, nebo je nabídka výkladu o láčkovcích, nebo jak to vlastně vypadá? To, že existuje zkrátka nějaké to povinné kurikulum a zároveň vy chcete dopustit to sebeřízení těch dětí, tak jak se s tím vyrovnáváte v praxi? V praxi se tím vyrovnáváme především intenzivní prací na školním vzdělávacím programu. Protože pak ta inspekce hodnotí školu ne na základě rámcových vzdělávacích programů, ale na základě školního vzdělávacího programu, který teda musí odpovídat tomu rámcovému samozřejmě. A my jsme jako několikrát narazili s inspekcí a jako cesta tomu to dělat dál se stejnými hodnotami se nám ukázalo, vlastně objevovat to, co všechno je možné dělat v rámci toho rámcového vzdělávacího programu a školního vzdělávacího programu. Takže tam vlastně byly hodiny práce i třeba diskuze s lidmi, kteří ten rámcový vzdělávací program psali a zároveň jsou alternativně naladění, takže nám poskytli jako know-how k tomu, jak to teda udělat, abychom tomu jako odpovídali. A co myslíš tím alternativním nalazením? Nebo to jsou alternativní, vlastně nemám rád úplně, tak lidi, kterým vlastně dávalo smysl
pomáhat škole, která se na to dívá úplně jinak. Mm-hmm. Protože věřím, že nějakým úředníkovi, který nad tím RVP seděl, by to smysl nedávalo, mm-hmm. ale jsou i lidi, kteří to RVP psali a smysl jim to mm-hmm. dávalo. No a teda úplně konkrétně, jak vlastně se vypořádáváte s tím povinným obsahem, mm-hmm. pak s těmi výstupy vzdělávání jo. a s hodnocením. To je asi takový nejzásadnější. Jasně. V první řadě náš školní vzdělávací program definuje poskytování jako nabídku. Mm-hmm. Jo, nemáme to, to je v tom rámci vzdělávacím programu, že školy musí tohle co jako mm-hmm. poskytnout. Mm-hmm. A my si představujeme poskytnutí ne to, že prostě tak tady to máš, tak ti to jako nadám do hlavy a ty to musíš poslouchat. Způsobit někomu vzdělávání. Ano, ano. A často to v klasických školách vypadá jako, že jako zahřeješ tu židli, jo, a třeba jsi duchem úplně jinde. Jo, to často bývá jako poskytování. Takže ve výsledku to dítě to stejně jako neví, když mu to bylo poskytnuto ještě takhle jako mm-hmm. s tím donucením. Takže my poskytujeme formou nabídky, která může být odmítnutá. Mm-hmm. Takže ano, to dítě tady má možnost se jako dozvědět něco v Láčkovcích nebo Hrovcích a Lumírovcích a všech jako těchto mm-hmm. těch úžasných věcí, kterých zpravidla děti teda jako nezajímají samozřejmě. Mm-hmm. Když jsou výjimky. No a právě neočekává teda... ten zadavatel, teda ten stát, že na konci toho procesu vzdělávání všichni ti Láčkovci, Lumírovci budou v těch myslích těch dětí? Podle mě, to je jako naprosto nereálné, aby tam zůstali. Mm-hmm. Když si potom člověk jako ověřuje, podívá se do těch RVP a ptá se dospělých lidí, jestli to jako ví, jestli bychom třeba dokázali vysvětlit funkci toho organismu ve stálce lišejníku. Mm-hmm. Jo, to je, myslím, pátá třída, mm-hmm. že jo, taková oblíbená mm-hmm. věc, asi to znáš. Mm-hmm. A tím, že to znáš, tak asi to dokážeš vysvětlit, možná. Ne, tím jsem se nezabývala. Jo, pořád to nedokážeš vysvětlit. Já jsem právě na základě toho se to jako dozvěděl, co to teda znamená. Mě ani to nemotivovalo. Já jenom, že pak, když to použijeme jako příklad a on se mě někdo zeptá, tak jsem si říkal. Jasně. A ono to vlastně není jako nic těžkého, jo. Ale je to prostě napsané tak, že když by se jako zeptala v nějakém testu, jo, a ti to teda vysvětlí, tak ti to nevysvětlí drtivá většina lidí a podle mě ten, i ta jako inspekce na základě svých dat ví, že všecko to, co je v těch jako obsazích mm-hmm. lidé v myslích, nezůstane. Mm-hmm. Jako když je to předávaný formou jako povídání před třídou, frontální výuky, což je jako jedna z nejméně efektivních způsobů vzdělávání, tak potom je... Pokud je nedobrovolná? Pokud je nedobrovolná, ano, tak podle mě nikdo jako neočekává, že děti to všechno jako budou vědět. No ale nicméně, pokud ty děti chodí do té školy, tak od té školy někdo očekává teda výstupy a hodnocení, tak jak se vyrovnáváte s tím? A i vlastně, pokud ty děti se setkávají s vysvědčením třeba, což vlastně v těch sabery školách není vlastně nevyžádaný hodnocení, tak s tím se vyrovnáváte jak? Vysvědčení je něco, co... Co kdybychom jako do toho nebyli nuceni, tak asi neděláme velmi pravděpodobně. Protože ta zpětná vazba může probíhat úplně jinak a hlavně vyžádaně a tak, aby to mělo smysl jak pro děti i ty učitele. A jak teda ty poznáš, že se ty děti učí tomu, co potřebují? Co způsobuje ten tvůj klid, že víš teda, že se naučili všechno, co potřebovali pro život v té vaší škole? Já to nevím, jestli si děti jako naučili všecko pro život. A nemůžu to vědět. Já nevím, jak život bude za 10 let vypadat. Myslím, že to jako neví nikdo. Že můžeme o tom jako spekulovat a byla by to jistě velmi zajímavá diskuze. Ale když se zeptám svojí mamky, jako jak si představovala svět v době, kde mi bude 15, tak její představy jsou dost jiné, než to, že budeme třeba spolu přes chytrý telefon s 4 jádrama prostě mluvit, když ona je na dovolen. Nebo tak. No přesto tam vlastně v tom RVP, v tom rámcovém vzdělávacím programu tohle stojí. Jsou tam nějaký uzlový body, kdy zkrátka ty děti očekává se, že třeba v té 5. třídě, 9. budou zkrátka vystupovat s nějakými kompetencemi. Kompetence vlastně, to je jako obecná věc, která je docela fajn. Jako kompetence jako ke komunikaci pracovní, jako tyhle ty věci. A co ty hard skills, jako ta matematika třeba tvoje oblíbená? No, tak ten RVP to jako seřazuje vlastně do, že máme něco, jako co je první, že jo? To jsou ty cíle vzdělávání, do jako jsou ty kompetence, to jako jsou až pak ty obsahy. Takže z hlediska tyhle hierarchie vlastně ty obsahy jsou nejméně důležitý. My teda to říkáme,
definujeme si to poskytování tak, že to poskytujeme na základě nabídky, ale řekl bych, že právě i inspekce nám to jako říkala, že v těch cílech, tak cíle si definují děti a kompetence, v těch jsme silní, že si tady děti skutečně hodně můžou trénovat vlastní kompetence. Že to v tom sebeřízení je to jako nejlepší, že tady si můžou vybírat jako třeba vedení kruhu, jo? Jako když teďko máme, nedávno jsme začali volit vedení kruhu, teďko to dělá jeden kluk, asi 14-letý, obrovský učení komunikace, jo? Který v běžných školách myslím, že jako takhle bez jako kruh, kde sedí třeba 20-30 lidí, to je jako ve pracovní pohledu, což jako někdo na vyšší, někdo dělá až jako když je ve 30 ve vyšším managementu vlastně třeba. A jsem ještě chtěl, i když jako ty děti tohleto jako nějakou přesně danou kompetenci v té škole, v té samosprávě jako nevezmou, tím, že tady mají volný prostor jako objevovat sebe, tak to je vlastně kompetence k životu, že jo. To, že tady řešíme úklid, jak to budeme dělat, tak to jsou jako pracovní kompetence. Nebo to, že tady společně jako vaříme, něco tvoříme, prostě pracovní kompetence. To, jak tady spolu žijeme, jak řešíme pravidla, jak když je konflikt, tak jak se stavíme ke konfliktům a obecně to, že tady děti můžou trávit čas jako s lidmi, se kterými chtějí, to jsou všechno kompetence sociální. V tom jsme hodně silní. Zase naopak. Myslíš, že teda ty věci, které jsi říkal, že byste nedělali, kdybyste nemuseli třeba to vysvědčení, že to nějak reálně ovlivňuje vaše vztahy nebo vnímání se tady navzájem nebo té vaší práce, jo, že vás to zkrátka ovlivňuje? No, my když dáváme vysvědčení, tak z toho neděláme nic jako velkého. My víme, že to musíme napsat, dětem to taky říkáme, že to musíme napsat. A proč ne? Proč z toho neděláte něco velkého? No, protože ono jako na jednu stranu to velký je, protože učitelé do toho dávají spousta energie, takže pak jako nechceme říct, že je to cár papíru, ty učitelé si s tím dali jako záležet a zároveň se snažili, aby to bylo vlastně co nejméně hodnotící, jak je to vůbec možné. Jo, což je taky jako obrovská práce, jo, kterou zdaleka ne všechny děti ocení. Někdo třeba by za to byl moc rád, kdyby si to mohl takhle přečíst. A jsou děti, které fakt říkají, pak jdou za tím třetím učitelem, který to psal a říkají, je tohle, toto bylo skvělý a děkuju, že jsem to takhle napsal. Někteří jsou za to rádi a některé děti to pak zase zapomínají po škole, ani to jako nepřečtou. A tak jestli to nechtějí přečíst, tak my je nenutíme to přečíst, tak ať to klidně zapomenou ve škole, no. A myslíš teda, že to nějak ovlivňuje vás, jako tebe třeba, nebo ty vztahy mezi váma, nebo mezi těma dětma a personálem? Ovlivňuje to personál. Já třeba vysvětšení nedělám, ale ovlivňuje to ty lidi, kteří ho píšou, že prostě v ten moment musí vkládat velké množství energie do toho, aby dělali to vysvětšení. A ne do toho, aby dělali cokoliv jiného, co by chtěli rádi dělat. Ale myslím si, že v rámci toho jako vztahu dospělé dítě to jako to neovlivňuje. Ne. A myslíš, že teda není potřeba nevyžádaná zpětná vazba k tomu, aby děti věděli, že se nějakým způsobem někam posouvají nebo neposouvají, nebo že si dokážou sami poskytnout feedback nebo si o něj říct, pokud potřebujou? Že teda vysvědčení něco, co je úplně zbytný? Vysvědčení něco, co je rozhodně zbytný. Tím jsem si jistý, to... hodnocení nevyžádaný je slučitelný se sebeřízením nebo ne pro tebe? No, přijde mi jako ten náš příklad, kdy dětem dáme vysvědčení a oni ho nemusí přečíst, že tam to jako jejich sebeřízení nenarušuje. Ale ve chvíli, kdy pořád jako přichází nějaký jako vyloženě jako hierarchický metody hodnocení zvnějšku, že tam to narušuje tu motivaci. Vy jste moje matematika, kde po prostě několika nedobrých známkách jsem prostě... Takže prostě jde o ten princip hodnocení srovnávání. Jo, rozhodně, no. Rozhodně, hlavně o to srovnávání, o to, že někdo to jako hodnotí, když už to hodnotí, tak je skvělý, že jsou tam jako aspoň nějaký kritéria toho hodnocení, že jo, ať je to jasný, což jako mnohdy není. Jinak ta známka jakoby nic neříká. Ale když je to nevyžádan, tak já bych to jako nedával, když to je nevyžádan. I když jako občas mi to jako ulítne. Jo. Pak by mě zajímalo, když by si měl si sám pro sebe zhodnotit a dát nějaký feedback,
Co se ti tady vlastně nejvíc daří, co máš pocit, že se vám hodně daří, a co naopak máš pocit, že by si chtěl třeba změnit, zlepšit, co se vám nedaří? Škole se daří tady vytvářet prostor pro sebeřízení dětí, bezpečný prostředí, pohodovou atmosféru. To myslím, že je důležitý. Mně se tady daří třeba posouvat tu samosprávu. Tam jako se musím ocenit životy době, co jsem jako přišel do školy, tak se ta samospráva jako hodně vyvinula a dal jsem tam velký úsilí, aby se vyvinula tím směrem, ve kterém je teď. A co se třeba naopak nedaří, myslím, no, jako vždycky se něco nedaří, no, že si jako zhodnotím, že jsem mohl třeba něco říct jinak, jo, třeba u toho jako to se nepovedlo, jo, tak jsou to třeba, někdy jsou to drobnosti, někdy jsou to jako větší věci, když pak jako si zpětně hodnotím, tak to jsem třeba mohl udělat jinak, jo, a moje téma třeba nedávných dnů a vlastně jako pořád téma je, jak jako třeba správně komunikovat svoje hranice. Jo, jak zase, jak je moje přirozenost hodně jako nedominantní, ježišmarja, to je slovo. No je. Nehierarchická. Děkuju, to je ono, nebudu to opakovat, protože bych to asi řekl špatně. Tak zase občas neposlouchám jako dostatečně svůj vnitřní pocit. Jo, a něco nechám plout, i když vlastně už to je, jako je za moje hranice, tak to je nějaký moje, a co pak s tím děláš? Moje dlouhodobý téma. Tak pokud mi to přijde v tu chvíli vhodný, tak se k tomu ještě vrátím zpátky. A promluvím si o tom s tím člověkem a popíšu mu, jo, tak tady jsem si nechal, hele, pustit svoje, nekomunikoval jsem dost jasně svoje hranice, uvědomuju si to, tak zpětně ti to takhle říkám a jestli se to třeba někdy dostaneme do podobného, tak už to třeba budeš vědět, ale důležitý je to, nejdůležitější je vždycky to říkat v tom momentu, že jo, takže si to pak jako se zpětně posiluju a říkám si, že je potřeba to dělat a zkouším to dělat, i když třeba občas s chybama. Co se týče školy, co se nám třeba úplně nedaří, je kromě těch jako jednotlivostí, vlastně i škola měla teď jako škola jako instituce, teď třeba si znovu nastavuje některé hranice formou pravidel a toho, jakým způsobem je vymáháme. A to ne, že bychom přešli k nějaký jako direktivě, ale jenom, že jako jasnějiš komunikujeme a pevnějiš nastavujeme v určitých věcech. A tam vnímám, že jsme to třeba dělali, i já jsem to dělal jakoby málo a nedostatečně, což pak pro některé děti, které si ty sami osobní hranice nedokázaly tak dobře nastavit, nebo jsou třeba introverti a nebyli tak jako silní v tom si to prosadit po svém, tak to mohlo vytvářet pocity nějakého jako napětí, stresu, nebezpečí. Chápu. A to, co by jste potřebovali, aby jak dospělí, tak děti jste měli pocit, že skutečně máte v rukou to svoje sebeřízení, že vám vlastně patří a že opravdu můžete společně řídit školu do důsledku, je něco, co by se mělo změnit, nebo cítíte, že je to všechno tak, jak potřebujete? Za mě můžu říct si spousta věcí, které není tak, jak potřebuju. Ale netýká se to ani tak jako vnitřku té školy, jako spíš nějakých věcí, které pak jako dělám navenek, když se toho vnitřku dotýkají. Jo, a ať už jsou to jako hygienické normy, nebo to, že byl vlastně velký problém tuhletu budovu, ve které sedíme skolaudovat, kolik peněz jako do toho muselo být nadspáno, aby teda ta světelnost všude byla odpovídající. A myslíš, že to nejsou všechno účelné věci? Že to neslouží nakonec těm dětem, aby byly v bezpečí, aby lidi bylo postaráno a byly chráněny před zanedbáváním? No, já bych si tak jako troufnul říct, že kdyby byla jako škola, kde by byla jako nulová světelnost třeba, tak tam jako nikomu nebude dobře. A rodiči tam nebudou chtít dávat děti a děti tam nebudou chtít. Že tam jakoby funguje dost ta jako regulace toho, jak to mám, jo? Že když by někdy bylo jako extrémně špinavo, tak ne všechny děti to řeší, jako to je pravda, ale třeba rodiče určitě. Jo? Takže na nějaký jako
nabídce, poptávce by se to jako vyřešilo takhle volnotržně. Některé ty věci v podstatě mají svůj smysl, jo, že je jako chápu, ale pak když se nějakým způsobem kodifikujou, tak ne vždycky ten, co to jako psal, dohlídne, kam až to jako sahá a spíš jako, když se něco takhle kodifikuje, tak má to tendenci jako narůstat, než pak jako přehodnocovat a omezovat, což se občas stává i jako v těch školních pravidlech, že teď občas dostanu pocit, že trošku se nám to jako nafouklo moc, že je potřeba zase to redukovat. Ale my to žijeme jako víc v tom, že to, co tady v těch jako pravidlech žijem, a přijde mi, že ten stát jako v těch pravidlech jako někdy vytváří jako něco, v čem se jako žít moc nedá. A teď se hodně třeba mluví o strategii vzdělávací politiky do roku 2030+, která se tvoří a měl by se na základě toho měnit jedna, která asi pravděpodobně školský zákon, měla by se nějakým způsobem redukovat právě ta RVP. Jak by měla, a hodně mluví, jsem si všimla ti strategové, o něčem jako je důvěra a podpora těch škol. Tak co by to pro tebe konkrétně znamenalo? Jak by vypadala podporující legislativa sebeřízené, která by podporovala vlastně a vybízela k tomu, aby teda sebeřízené vzdělávání zkrátka bylo legitimní a podporovala ho? A jednak vlastně ta podpora těch úřadů, těch třeba školních inspekcí, nebo má vzniknout nějaký střední článek řízení, jak by zkrátka vypadal podporující stát a podporující legislativa? O tom bych dokázal mluvit asi dlouho, no, tak začít by to mohlo u toho, že by se třeba minimálně soukromým školám mohla dát větší volnost třeba v tom, koho zaměstnají, nebo jak ta budova bude vypadat. To by určitě mělo velký vliv a hodně by pomohlo školám jako vlastně si to teda udělat podle sebe. Teď by se vlastně mělo měnit to, že nebude vyžadováno pedagogické vzdělání, bude to moct být vlastně člověk vysokoškolské vzdělání s tím, že si do cíle doplní pedagogické pořád, no. Vzdělání. Jo. A pořád jako je teda jako to je, ono je to jako hezký, že se to mění. Ono to je teda, to ne je, že by si jako ty úředníci řekli, že to je jako skvělý nápad, ale spíš, že těch pedagogů je málo, že jo? Takže se to mění na základě tohohle, z toho. Podle mě spíš, než že by si řekli, že je skvělý, že pustíme do školy jako lidi, lidi, co to nemají vystudovan. Za mě by v tomhle co mohla být úplná kompetence na řediteli té školy. A třeba u nás jako máme ředitele, vlastně o tom rozhodujeme stejně celý tým s dětma. Jo, takže prostě to dáno jako kompetence té škole, řekl bych minimálně u těch soukromých, jo, že jako chápu, že někteří lidi mají v hlavě nějaký jako, že to, že ten stát něco garantuje a je to nějaký standard, tak ty ať klidně využívají jako státních škol, a že pak když někdo se jako rozhodne jít do té soukromé sféry, tak tam za mě to jako není potřeba takhle svazovat. A jak by se nastavil tu kontrolu toho státu, protože předpoklad, že ve chvíli, kdy tu školu nějakým způsobem spolufinancují a dávají nějaké ty normativy, tak asi očekávají nějakou službu za to nebo nějaké ty standardy. Tím pádem to vyžaduje nějakou kontrolu té kvality těch služeb. Tak tohle by si vnímal jak by to mělo probíhat? Aby ta role tam byla spíš, aby to opravdu nebyla ta kontrola, která třeba narušuje i tu důvěru vlastně jako takovou mezi těmi orgány a těmi školami, tak jak by vypadala ta podpora? Jak by se měli dobrat té kvality, že teda tohle je ta kvalita a zároveň, nebo ten standard, a zároveň tam pořád být v té roli té podpory? Jak by to mělo vypadat v praxi? Já bych byl rád, aby to jako nerozhodovali úředníci na základě nějakých jako zákonů nebo norem, kde je jakoby ta kvalita, ale aby spíš jako nechali na rodičích a dětech. Myslíš, že jsou kompetentní teda posoudit, že čerpají kvalitní službu? Ty děti a rodiče, já bych řekl, že jsou velmi kompetentní to posoudit. Ano. A chápu, že stát, jako když financuje soukromé školy, tak nějaký jako kontrolní mechanismus požaduje. Takže třeba účetnictví, jakoby nějakou průhlednost účetnictví vůči státu, to naprosto chápu. Jo? Já když budu někomu dávat svoje peníze, tak by mě taky zajímalo, co s nima dělají. Jo? A že to není tak, že si tady třikrát platíme platy třikrát tolik, než má jako na státních školách. Tak to, když bych byl v pozici nějakého toho donora, toho projektu, tak si řeknu, aha, tak já nechci platit to, aby ty učitelé byli boháči,
ale chci podpořit tu instituci, jo, takže a tam, tam bych toho tomu financování, to vnímáš jak? Jako byl bys rád, aby soukromá škola byla soukromá, tedy i ty zdroje by vynakládala ta rodina třeba těch dětí, nebo to vnímáš tak, že ty normativy jsou v pořádku pro ty soukromé školy? No já vycházím aktuálně z toho, že všichni platí daně. Platí daně i naši rodiče a je pro ně bohužel jako nevýhodné vlastně dávat děti do soukromých škol, protože oni platí daně, z daní se platí vzdělávání a oni, protože ten stát jako nedá ten plný normativ stejný jako, jako státním školám, tak musí ještě doplácet jakoby za to vzdělávání. Takže to mi nedá, tenhle systém jako nedává logiku a znevýhodňuje ty rodiče. Takže buď si jako říkám, tak jako ty rodiče by neplatili komponent daní na vzdělávání, jo, a hod by teda nás platili jako napřímo. Tak to je jedna možnost, která mi dává logiku, no. A nebo teda, když všichni platí stejné daně, tak by jako stejně měl být podporovaný vzdělávání. A pak teda... Pak je problém s tou kontrolou teda větší. No, jo, jo. A pak teda argument svobodné školy, sebeřízené vzdělávání nejsou pro všechny děti a už vůbec ne pro všechny rodiče. Souhlasíš s tím, nebo? Především ne pro všechny rodiče, no, to rozhodně. Pro všechny děti... Myslím, že může být dítě, který si pak jako vyzkouší třeba víc typů škola a řekne si, že nějaká jiná je pro něj z různých důvodů. Myslím, že tak může být. A to je dost sebeřízený, ne? No je, to je v pořádku. Když se rozhodnu, že ta pruská kadetka je pro mě to nejlepší, tak to vlastně není asi v rozporu se sebeřízením pro mě nebo pro tebe, jo? No, rozhodně ne, ať to klidně dělají. Takže to zásadní, co odlišuje sebeřízení od řízeného vzdělávání, je teda ta dobrovolnost a ta možnost volby rozhodnout se o tom sám pro tebe. Jo, je to pro mě důležitý, když pak samozřejmě... I když si dobrovolně vyberu být v ruský kadec, tak bych to nenazval to, že v té ruské kadece probíhá sebeřízené vzdělávání. Jasně. To nenaplňuje ty kritéria úplně. Ale je to sebeřízen to, že si to rozhodnu. A co si teda myslíš o povinné školní docházce? To je jakoby jedna z oblastí, kde vnímám, že to může jako některé děti blokovat sebeřízené vzdělávání třeba i u nás. Že jsou děti, kteří by do té školy třeba nešli a zůstali by radši doma. A domácí vzdělávání je regulovan, není to právo, ale je to něco, co si člověk musí jako vyžádat a musí být to schváleno. Takže za mě povinná školní docházka je něco, co jako reálně může u někoho sebeřízené vzdělávání blokovat. A byl bych rád jako k nějaký, byl bych tam rád, aby se to změnilo třeba postupem jako k povinnému vzdělávání. Takže by ti dávalo smysl, kdyby sem děti chodili prostě, když chtějí a dobrovolně se proto sami rozhodnou? Aby to rozhodnutí třeba nebylo jenom na těch rodičích, že zkrátka musí děti někde plnit povinnou školní docházku, ale aby děti chtěli k vám chodit? Tak ono částečně, to jako je i na rodičích, že jo? Třeba u šestiletýho dítěte, chápu, že rodič, jako když jde do práce, tak. To pak jako je, že to pak prostě tomu dítěti jako řekne, že takhle to má a i když by pak třeba chtěl to jako nějak změnit, tak to třeba nějakou dobu trvá, jo, než si najde třeba práci, která odpovídá potřebám toho dítěte. Ale jinak jo, v zásadě potvrzuju, co říkáš. Ty technologie ještě jsme říkali. Jo, ty technologie, vidíš to, jo. Kromě technologií se vracíme ještě hodně k tomu, jak tady probíhá to jako hlasování vlastně, jak probíhají ty kruhy, tak to bych možná ještě řekl. Je důležitý. Aktuálně omezování technologií tady ve škole vypadá po všech těch jako zkouškách, které už jsem trošku jako popisoval tak, že do 1 hodiny se na raní a sledování herních videí nesmí používat školní počítače. A zařízení, které jsou dětí, neomezujeme, prostě vnímáme to jako jejich a je to pak taky na domluvě jako s rodičem. Jestli ten rodič jim to jako zařízení koupí a poskytne, to je vlastně jako jeho rozhodnutí. A pokud mu to teda jako koupí a poskytne, tak my neomezujeme děti v tom, že i jako v tom dopoledni tady teda můžou hrát a koukat na herní videa. Máme tady nějaký dílčí omezení technologií, třeba že technologie
kromě prezentačních účelů, když potřebuji někomu něco ukázat, třeba nějaké fotky nebo video nějakého výletu, který se chystá, nebo ukázat pravidlo, jako který máme v elektronické podobě taky, tak není možné technologie využívat pro na kruzích vlastně. Taky není možné technologie využívat v jídelně při obědě. Jako dílčí věci. A jsou to všechno pravidla, které si stanovili teda dospělí v součinnosti s dětma nebo děti sami, nebo jak? Někdy i děti sami, no. Někdy ani ne jako dospělí v součinnosti s dětma, ale někdy spíš děti v součinnosti s dospělými. A to mě teda jako vlastně přináší zpátky k tomu, jak probíhá to jako rozhodování pravidel. Jsme po nějakých zkouškách s hlasováním většinově demokratickým jako dospěli k tomu, že to není úplně ideální model spolupráce ve chvíli, kdy skutečně jako chceme, abychom k sobě měli blízko a fungovali v nějakém vzájemném propojení jako komunita. Myslíš tím konkrétně to, že prostě většina přehlasuje menšinu? Přesně tak. A pak tam paradoxně je ta většina, jakoby když panuje jako dobrý propojení mezi lidma, tak i ty většině je to pak vlastně jako líto, že ta menšina vlastně není spokojená s tím, co se rozhodlo, a ta menšina samozřejmě cítí, že její potřeby jako nejsou naplněny. Takže jsme dospěli k tomu, že nehlasujeme pro, ale proti. Ptáme se na odpor a odpor jde vyjádřit jednou nebo dvěma rukama s tím, že jedna ruka znamená, jako nejsem s tím úplně v souladu, ale dokážu to přijmout. A se pak ptáme, ten člověk může mít třeba nějaké jako zlepšení toho pravidla, třeba ještě něco jako dodat, aby ten odpor jako tam nebyl žádný ideálně, ale občas prostě ten odpor tam je a přes tu jednu roku to jako může být přijmutý. A když někdo zvedne ty ruce dvě, tak to vyžaduje jako zásadně souhlas to, že to nenaplňuje moje potřeby, to, že v tom nedokážu žít. Ale ten jako jeden člověk, který ty zvedne dvě ruce, je právě. A musí to nějak obhajovat? Nebo stačí říct, mám intuici, že dopadne rozhodování, že to dopadne špatně, pokud se zrealizuje ten váš nápad, a nemám nic víc než intuici? Ono zároveň s tím jakoby zvednutím dvěma rukama, to není jenom jako, je to, já to beru tak, že i ten, kdo jako navrhuje něco, tak jako otevírá svoje potřeby. A je důležitý, aby v tom kruhu vzniklo řešení, které je optimální pro všechny. A když někdo zvedne dvě ruce, tak se za prvý jako se ptáme se, jako proč. Jo, to je za mě naprosto stejně jako ten předkladatel. Takže jako přes dvě ruce nejede vlak? Nebo musí ten člověk nějak obhájit? Přes dvě ruce to není... Svůj pocit a potřeby. Přes dvě ruce skutečně nejede vlak. Ale jako občas se nám stává, že dvě ruce... že to někdo třeba jenom nepochopí. Jo. Že občas třeba některý jako třeba menší děti to jako nestihli a zvednou dvě ruce, vlastně je to signál pro nás, aha, tak to musíme jako líp vysvětlit. Jo? A pak když třeba proběhne to vysvětlení, tak najednou to děti zjistí, aha, no, tak to je v pohodě, já jsem si myslel, že to jako znamená tohle a ono to vlastně znamená tohle. Takže to je důležitý jakoby umět říct, proč ty dvě ruce zvedám, jo? Že někdy tam může jako nějaká jako marginálie i třeba to, že v tom definovaném návrhu jako je jedna spojka místo jiné spojky, tam může hrát roli a ten člověk to dohlídne, uvědomí si a hele, prostě to vlastně to, co schvalujeme, není to, co vlastně jako schvalovat chceme. No a když dám příklad, jeden jediný člověk na shromáždění zvedne obě ruce s tím, že teda cítí se velmi nějak třeba frustrován, nejsou naplněný jeho potřeby, tak a přestože teda všichni ostatní trvají na tom, že opravdu chtějí realizovat to rozhodnutí, tak co s tím, co se pak děje? Mě pak vždycky zajímá, co ten odpor, jako kde se ten odpor člověku bere, jako aby nám řekl teda, proč to nejde, a v takové chvíli rozhodně by nemělo tam být jako tlak těch ostatních. A občas se to stává, jo, že dávají takové jako otázky, který trošku toho člověka jako tlačí. A tam je důležitá jako funkce toho vedoucího kruhu, ale i těch ostatních, aby pak jako dali zpětnou vazbu tomu člověku. Hele, mám pocit, že moc tlačíš, jako ten člověk má právo zvednout ty dvě ruce. To, co tam jako probíhá na těch kruzích. To je jako vzájemné vyjasňování. A tohle, co se stane a ten člověk, pochopíme, proč to ten člověk takhle má, tak pak některé rozhodnutí, jako velký, se třeba táhnou na několik kruhů vlastně. Že
Takhle to bylo třeba jeden věc, že jsme měli jednou do týdne povinný kruh informační, kde jsme se jako všichni sešli, řekli scénovýho ve škole, aby jako lidi měli informace. A ten jsme zrušili, ale trvalo to asi jako 5 kruhů. Toho, že ten člověk postupem ty lidi, kteří měli odpor, odpadával, a nakonec zůstal jenom jeden dospělej. A navrhovala to holka Valča Dobešová, v té době asi deváťačka byla, tak jako mluvila s tím člověkem jako osobně, jo, a v tom člověku to nějak jako doznívalo až do té míry, že po nějaký době prostě dokázal říct, jako jo, tak já to beru. Takže a občas se vám, je to časově náročný proces. A stalo se vám někdy, že jste potřebovali něco urgentně řešit a jeden člověk právě jako nechtěl a měl třeba zrovna tu intuici nebo nějaký zásadní proti a nerealizovali jste něco, co se vám zdálo jako hodně urgentní? To se myslím jako nestalo. I když občas jako zase některé rozhodnutí mají svoje důsledky. Jo? A to je zase důležitý, aby ty důsledky byly předané tomu člověku. Jo, že když teďko mi jako včetně toho, nenapadá že se to rozhodnutí třeba nestane a odloží se, i to má vlastně důsledky. No, i to může mít důsledky a pak je jako důležitý, aby ten, kdo hlasuje proti, jako o těch důsledcích věděl a ideálně jako s nima dokázal třeba nějak jako dokázal je jako vykrejt, jo, nebo přines řešení, který nějak vyřeší ty důsledky, které občas můžou být závažné. Teď hlavně nemám konkrétní příklad, ale... No nicméně vnímám z toho, že prostý přehlasování většiny menšinou asi nevnímáte jako úplně efektivní, pokud chcete udržovat nějaký dobrý vztah v komunitě a spíš jako je pro vás důležitá ta aktuální komunikace a pořád komunikovat a dobírat se konsenzu. Jo, tady otázka je občas, jako se lidi hrozně jako definují konsenzus a konsent. Jakože konsenzus je jako nějaký plný stotožnění se s něčím a konsent jako to svolení. Jo. Takže o tom bychom se tak mohli bavit. Tak konsenzus je určitě něco, co asi by bylo ideální. To je ideál, no. Ideál. Občas je to spíš jako konsent, jako, že to dokážu přijmout. To je jako třeba ta jedna ruka. To tomu rozumím aspoň. A... No, že ta sociokracie vlastně, to je ten proces, o kterém jsem mluvil, to je krásné, jak se stala součástí kultury tady v Donu Felix. A i třeba, když jsme se nedávno bavili jako se Sudbury školou v Jeruzalémě, která je naše partnerská škola, jak nám to ředitelka říkala, že se jí ta jako myšlenka líbí a že jí to vlastně přijde jako něco, s čím, v čem oni jsou vlastně trošku jako pozadu. Jo? Že tam mají to klasické Sudbury většinový hlasování na základě té americké demokracie. A je vidět, jak to vstupuje, že to není věc jenom kruhu, ale věc jako celého života. Vlastně. Jako, že ta komunikace na základě toho pochopení potřeb a snahy se jako víc stříc se přelejvá i do řešení konfliktu a jako do jiných rozhodnutí. A pak když jsme třeba jako s dětma na venku a jdeme ven s cílem být na hřiště a někdo pak jako chce změnit plán a chce jít třeba místo na hřiště, já nevím, tam někam na kopec, tak pak taky používáme to sociokratické hlasování, aby teda to bylo jasné, jestli teda to pro všechny v pohodě. No, ještě něco zásadního, co bys chtěl určitě říct, co by mělo zaznít, co by lidi měli slyšet o sebeřízeném vzdělávání, o tobě, o vaší škole? No, že důvěřovat dětem je jistě cesta. A že je v pořádku na té cestě být a přijímat svoje chyby. Amen. To se vždycky hodí. Tak já ti jakoby děkuju za rozhovor. Jo, ráda se, já děkuju. Taky jsi přijela. Jo, díky.